Čau, zdravím vás, tu zase Tráva CZ, jsem tu zase s Kýsou 115. Čau Kýsa. Čau. A hrajeme zase opět na Survival Games Hide and Seek, druhá epizoda. Na co vám to bude líbit. A cože seš, Kýsa? Melon. Jo. Teď za tebou běží ruditová lampa. Jo. Já se schovat. To jsi zasmelou, jak předtím. No. Já nevím, kam mám jít. Já jdu zase sem, pryč. Jo, sem. Tak já jdu k tobě. Tady. Kam? Kde? Zpátky. Co tam děláš? Ne, na mě nelez, ty debila. Tak. Tak bude. Hele, už je tady. Pacha, už je tady. Jak fakt? Jo, za námi. Tak on si nás nevšimne, Secretně. bych řekl. Jdu dál. Já nekam mám jít. Kam, pojď někam. Počkej, něco tady hledám. Už je to, tam je zdroj. Ty, když jsi blbá. Tamhle, u Úplně toho běžíš spavnu. někam. Tam proběh, jak je spawn, jak jsem vždycky to. Kde jsi? Už zas tady. Ach jo. Ty jsi vyběh. Jde, tady za náma. Ale se tam řežou pěkně. Já vím. Už jsou 3. 2 jsou. Ale byly 3. Tak jeden. Se odpojil. Tady jsem jednoho viděl. Ty jsi zmizel? Já jsem tady. Kde? Tady jsem. Jo? Kam jdem? Ale vím. Jsou zatím jenom 2, tak můžeme běhat, no. Tomhle jak všichni běhají. Hele, já ho jdu srát, počkej. Já nasedu. Kam si, jo, ty seš tady. Kde seš, smradlavá punčucha? Hele, čum, tady je debil. Čum. Je nade mnou. Buzík. Kdo? No ten. Seeker. Kdo? Ho tam nevidím. Že tam byl? Hm. No, tady běháme, víš co. Pohodička. No, počkej. Zatím jenom 2, to je dobrý. Bacha. Smrdí ti fousky. Tak co, ty knírku? Kde? Ježíš, on běží za mnou. Běží za mnou. On běží za mnou. Dělej do zatím. Já běhám furt do kolečka. Já běhám do kolečka. Já vás vidím, jak se tam honíte. Běhá furt za mnou. Jo. Já jsem se schoval v baráku. Jsem Já tam taky zdrhnu. Dva. Čum! To seš ty za ním. Ne. Tam byl nějaký balón. Já jsem mu zdrhl, že jo, předtím. Tak mu zdrhnu znova. Ty už jich je 5, už bych jich zdrhal. Ty vole, tady je, jau. Ty, tady jich je, a mezi nima běhám. Já nevím, kam se mám schovat. A to jsou pořád venku. Jo, ne, i vevnitř. Kam jsi běžel? Tady. No, tak bacha, běží za mnou. No dělej. Kde je? Já jdu sem. Kam jsi se? Dovnitř. Tím sklem. Jo, vyhrál jsem. Nebo vyhrál, přežil.
Vyhráli jdeme jsme. na 2 znova. Hm. Fuj, tyjo. Dobrý. Tak ať ukážu, kam půjdem. Kde jsem byl, Campline. Tam by tě nemuseli najít. Mhm. Tebe ne, já když tam jsem meloun, tak jo. Ale teď bude Děláš něco za jiného. 50 sekund. Hm. Hmm. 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 30 sekund. Já mám žízeň. Bych to dal dneska zase na tu čtvrthoďku, jako minule. Hm. Máš čas? Mám. Neboj, teď si to hlídám. Tyjo, 10. Tak. Co seš? Zelená vlna, vždycky. Já jsem knihovna. No tak ty to máš luxusnou. No já nevím, kam se mám schovat. Zelená vlna. Já vím. To nějaký zelenýho pokoje. Tak to někde najdu. Tam se neschovám. Tady no. Aha. Červená, žlutá. Čekaj, já tady. Tady, čum, vidíš mě tady, za tebou? Jo, se sakl v pavučině. Bacha už jde. Pomoc. Hej, on na mě šel seeker, já jsem ho zdrhl a vedle mě byl nějaký jiný, tak ho zabil místo mě. No, já jdu sám. Tady mě snad. Hele, sám jdu. Takhle budu tady splývat se zelenou. Hej, mám luxus schovku, hochu. No já taky. Venku, úplně v rohu, to ti nikdo nenajde. Já musím teď Já jsem v dovnitř. baráku tady nahoře. Hm. Proč musíš dovnitř? To venku, to je strašidelný. Rouš, jde za další debil. Hm. Já vidím, no. Již on jde na mě. Ne. Jo. Kdeže seš? Jak procházíš tím tunelem, tak... No počkej. Jo, už jsou 4. No, tak jdu sám. Jej, tady to je luxusní. Tak jdi do TT, jakože. Ty vole, to je někdo, kybuzík. Jak jdi od spavnu a jak běháš do kolečka v tom baráku, jak to máš oblouky. No. Tak jdi po tom oblouku, jakože na spawn. No, jako musíš na spawn, prostě na ten střed. No, Ty, ale co tady dělá melon, ty vole. No, už tam běžím na střed. No. A jestli nepoběžíš tou mojí cestou, tak běž dál jakože do kolečka. Počkej, jsem vevnitř v tom baráku, jak se objevíš poprvé. No. No, a kam teď? No tak běhej do kolečka jakože. No, No. běž další kolo. Běhám do kolečka. Jo. Jakože tím barákem proběhne. No tady jsem, kum tady. Za tebou. Tady, Tady, tady. tady. Skáču. Já tě ale nevidím. Je tamhle. A tady takhle 4, 3, 2 a klesnu. A už jsem A jo. klesl a ty Tak já jdu jdu za. sem. Jo, hej, to je dobrý, dělej. Jo, to luxus. A když tak kdyby Hele, už šel. jde. A jo. Já do ní bouchnu, až tady bude. Jo, To bude prdel, jak nebude vidět odkaď. ne, já jsem se omlem pohybl dolů. Zdrhej! Zdrhej z okna! Zdrhej! Čum, já jsem do něj bouchnul. A ví o tobě. Ne. On neví, Za- on bouchá do těch šutrů. A jde za mnou. On bouchá do těch šutrů. Šel ven teď. A já ho možná zabiju.
Ne, to zase ne. Už mě zjistil. Už mě objevil. Ty debile, proč si běžel se, běž jak dom. Už mě objevili 2. Tak zdrhej. Jo, Ty za- hroj. ty Ale za jak, mnou. jak nevěděl. No, já se tady zabloudil. Běží furt za mnou, neběží. Jo, běží. Ty čaká ta redstone lampa. Jo, to jsem tam viděl. Kde jsi? No já jsem, tak běž za ní, já jsem před ní. Hnedka. Já jsem se Tady je schoval. Seeker. Čekaj, já mu dám čouda. Ne, Seeker, odbíž za mnou. Hele, já běžím za ním. Tyjo, tady jsou 2. U mě jsou taky 2. A vědí o tobě. Jo. Se schovám za strom. Ne, už je po mně. No dobrý, uzdravám ho zatím. 3, 2. Jo, vyhrál jsem. Kumon byl hnedka za mnou, už do mě jednou bouchl. A kdybych se zase tak umřu. No, tak ještě 1, 2 hry a... Tak asi počkáme bude na konec, nějakou no. jinou, to ještě to nebaví. No Dáme tímhle. poslední tudla a pak ještě jednu, no, jinou. Ale jako, když všichni jsou zabraný. Jseš tu? No. No. No, tak. Ale jak nevěděli. Nás, tak půjdem tam zás. Jo, a kdybych klesl rychlejc, tak o mě neví o tobě. Kdyby jsme jenom bouchli. Ale pak se můžeš kouknout na video, já jsem do něj bouchal a on vůbec nevěděl, kde jsem. Jo. Ale pak už mě nějak zjistil. Nevím, jestli se do mě trefil. Hej, víš co jsem? Ty vole. Jsem zelená vlna. Já taky. Tak pojď na to samé místo. Běžíš tam? Jo, už jsem sám. Teď skáču nahoru. No, tak jdi tam. Hej, já jdu tady. Kum, já jdu sem. Tak já jdu sem. Tak můžeš být v tamtý, aby to bylo taky symetrický. Kam jdeš? Já se tam vypad, že jo, já nemůžu. Já tady. No, jdi do tý, no, tam buď. Já už jsem dole. Jsem zapad. Už jsem zapad. Jo, už. Ti to vždycky napíše. Už jsou 2 síkři, tyjo. Je nějaká knihovna. Táhni. No. Jsou 3, jo. Já ani nevidím jako Niky. Divný. Taková lampa. Ty kde jsou? Hele, ona jde na mě, ne? Má štěstí. Hej, asi se jdu přestěhovat. Tak zar. Tráva, tak pojď sem, já ti ukážu tu schovku. Pojď sem ještě. Nejdu, už jsem tady. Jo, tady bude luxus. Ne, nebude. A tak tady mě... Jdem do vodopádu. Ty vole. Už je tady. O, tak tady by mě nemohl najít. Vidíš mě? Byl jsem před tebou. Tady bych řekl, že mě asi moc nikdo nenajde, no. Čum, ty co tě viděl za tebou? Běž zpátky. No. Teď vyskoč na tu lampu. To ne, a jak? To dojde? Aha, no tak to obejdi. A nebo... A tam jsou ty chuju. To je jedno, prostě jsem tam byl před tebou hned. Tam vidím, jak skáčeš.
Čum, teď tě vidím. Kde? Tamhle, čum. Vidíš mě, hejbu se před tebou. Jo? Co tam děláš? Tam mě asi nikdo nenajde, co? Už jde. Už tu 2. Těho rychle dolů. Dobrý. Já chci, aby odešli, abych mohl jít k tobě do vodopádu. Já nejsem ve vodopádu. Mohl jít, jde. No, mě viděl. Tak zdar. Jo. Co je? Ti jdu pomoct, už je po tobě? Jo. Aha. To je jedno, stejně ti jdu pomoct. Poběžím za ním. Čum. Jo. Čau. Hej. Čemu se stěješ? Hele, tady debil běží přede mnou a nevidí mě. To jsou dementi. What's up? Tak zdár, no. Jau! No, nazdar. Se jak rozeběhli. Pojď na autíčko. Ježiš, já nemám rád, hej. Jak je mám tady najít, to mi řekni. To by na to chtělo nějaký cheat. Nějaký malej. Jo, ne nějaký malej. No, lampička. Cikán. Čau, ty debila. 4, 2, 1. Kam jdem? Nebo už to Taky ukončíme? hromady lidí. Tak ještě jednu. Teď tam nic nevidím, ale... No taky ne. Já chci jít na nějakou jinou mapu. Všechny jsou ve hře, no. Teď jdem zase na 2. A jsem tam nechci moc. Tak poslední hru na 2. Tak jo. Tak teďka půjdem na tu tvoji sovku, jak jsi tam byl teď. Tak to bude poslední. Tak záleží, co budem. To je jedno, abych řekl, že nás tam stejně nenajdou. A nebo na tu moji do rohu mapy, ten Celxus. Nebo za barák, tak jakože. No protože z nich budem dělat prostě prdel. Nebo budem na spawnu. Já možná vím, kde budu. Čekej, co budu. Seď se, že jsem zase vlna. No, Ne. co říkám? Já jsem redstone. Já jsem zase zelená vlna už po 3. Já jsem redstone lampa. Čum, já jdu sám. Kam? Jsi. Pojď na spawn. No, A pojď sem, za mnou. tady, redstone lampa. Kde? Říkám, pojď na spawn, ty vole. Vždyť jsem, Nejseš, když jsi běžel tam do toho. vždyť jsem. A tam už je seeker na peču. Já jsem se tam schoval pod schody. Tam jsem taky. A jo? No, tak já jsem tady. No nekecej. Kam jdeš? A jo? Tak můžeme jít. A. Jsem tě rozbil. Ježiš. Já to by taky. Tě rozbiju dřív. Jsou 2. Bacha zelená vlna. Tady běžím, když Ne. Jo. Já jsem Zdrej. zdrhnul. Já taky, pomoc. Ty jsi zdrhnul. Jo, běžím za tebou. Koukni se, že běží za mnou, please. Jo, určitě. Ne, neběží. Co jsi vzdal? Jsi vůl. Čau, Tam jsem jdem za znova. tebou. Jsem za tebou. Nevím. Tam jdem znova. Nebo se schováme za Taky lagy. autíčko. Jo, celkem.
No, on tam furt čeká. Kde? Ne, už ne. No, to jsem si asi splet. Tak tam jdu znova. Bacha, Seeker. On si mě nevšim. On běžel ven. Chce? Hele, Gamer. On tady není. Ne? Jo, je. Jo. Jo. Kde? Když dáš tab, tak tam lítá. Co? Gamerovec, tučně vytištěný, bíle. Jsi jistý. Jo, tak koukej. A jo, už. A teď se zase odpojil. Ne, on tam lítá pořád, jak se to mění ty A jo? hráči. Jo, tamhle gamerovec. Gamerovec, jo, už ho vidím. Gay je tu. Všichni chce z game, ne? Jdeš točit. Tak jo, no. Jak ne, kdyby si jelama. Pořád točíš. Čemu ne? Nepůjdem někam. Jedu na balkon. Pojď nahoru. Bacha, Jak tam všichni píšou. Pojď nahoru. Bacha, bacha. A kde jsi? Já jsem šel nahoru po schodech. Ty vole, Seeker. Dělej. Kam jsi šel? Ty vole, listí. Tady, jdem na balkon. No, se jdu. Já jdu. Já jdu. Hej, to byl taky. Já jdu. Já nevím kam jdu. Ne? Ne, já se spadl dolů. Jedu sem. Tady je to luxus. Škoda, že tady nemůžu mlátit. To je škoda. Ne, Seeker, oh shit, schovat. Ježiš, to je škoda. Kdybych měl luk nebo něco. Byl průd. Mám luxus schovku. Já taky. Opět mega luxus. To uvidíš. Ty vole. Dobrý. Uvidíš je na videu. Kde seš? Takových Seekerů tady. Ty jo, už asi 6. Já bych je tak chtěl picnout tady odsud. A kde seš? Tady. Já bych je tak jebnul. Ty vole, on spadl. Oh shit, už jde ke mně někde, jaký? Pode mnou jsou tady. No jo, 6 sekund. 4, 5, 3, 2, 1. No tak já bych to ukončil zase. Tady. Tak. Dejte like, odběr. A zatím. Čau. Čau.